Jsme česká firma, která funguje od roku 1992. Máme dvě takové divize. První je agrodivize ve Střelských Hošticích, kde zároveň probíhá výroba našich listových hnojiv, stimulantů a urej stabil. A pak máme potravinářskou divizi, která sídlí v Novém Bydžově. Přijeli jsme představit naše hnojiva, naše ustálené portfolium listových hnojiv a stimulátorů listových. Zároveň prodáváme jediné pevné granulované hnojivo Urea Stabil. Co se týče jednotlivých hnojiv, na podzim našim zákazníkům doporučujeme především Retafosprim, to je taková naše vlajková podzimní loď. Je to vlastně NPK hnojivo s bórem, s fosforem, polyfosfátovým rychlým fosforem, který rychle účinkuje. Zároveň obsahuje antistresové látky typu betain. Na jaře můžeme nabídnout široké portfolium výrobků. Z novinek bych vypíchl například Campofort Micro. V letošním roce jsme portfolio Campofortu Micro rozšířili o Campofort Micro FE železo. Zároveň máme novinku Steamguard PH, což je vlastně hnojivo, které stabilizuje postřikovou výchu a tím zvyšuje účinnost pesticidů. Ještě bych rád zdůraznil, že máme novinku Chevrice EU Kombi. Je to měděnaté hnojivo, obsahuje dvojmocnou měď a novou účinnou látku Chevrolova sůl. Používá se hodně v řepě, podporuje v podstatě účinnost fungicidu. Dále bych vypíchnul, že vlastně našim zákazníkům děláme zdarma rozbory rostlin, na základě kterých naši specialisté vydávají aplikační doporučení z portfolia našich výrobků.